tom zápase dát věci, na kterých jsme pracovali, protože jsme věděli, že a první poločas to bylo jednoznačně vidět, že nejsme úplně v dobrém rozpoložení. A o to víc si cením toho, že vlastně ty klíčoví hráči, kteří dneska měli držet ten prapor, tak vlastně nás v prvním poločase v čele s Filipem Radou podrželi, protože v těch prvních 45 minutách bylo vidět, že se hrozně bojíme udělat chybu. Nebyli jsme silní v kombinaci, když jsme si měli vlastně vytvořit základní postavení nad velkým vápnem soupeře, tak jsme tam šli centrem. Z toho jsme si neodpočinuli na míči a proto byl ten první poločas takovej, jaký byl, a plně to chápu. Do druhého poločasu jsme chtěli jít trošičku aktivněji a musím říct, že tak, jak vypadal první poločas pro Liberec, tak si myslím, že v druhém poločase jsme byli lepším týmem. A díky dvoum skvěle zvládnutým situacím jsme to potvrdili gólově. Takže shrnu to tak, že tato výhra je jednoznačně zásluhou hráčů a kluků v realizačním týmu, Richarda Poláka a Tomáše Obermajera, kteří mi prostě strašně moc pomohli v tom týdnu, abych se mezi těma hráčema zorientoval. Takže dneska to je jejich zásluha a já věřím tomu, že tohleto vítězství pro nás bude minimálně spouštěč k tomu, že hráči budou věřit tomu, co po nich chceme. Děkuju, trenére. Teď je prostor pro otázky. To začít? Dobrý den. Jak byste zhodnotil výkon Ďurici a Raspopoviče, nový posel? Úplně jednoduše, pro mě jsme dneska viděli a v mých očích, když vím, co se pohybuje u nás v lize, nejlepší stoperskou dvojici v lize. Další otázky? Myslím, že na další. Dobrý den, Jiří Čeňák. Je tady cítit teď po tom vítězství jako hodně dobrá atmosféra, dobrá nálada, všichni se najednou usmívají, tak jak byste to srovnal s tím, co jste tady v Dukle našel na začátku týdne třeba, nebo když jste přišel do týdne? Když na ní odpovím popravdě, nevyzní to dobře. Takže mám z toho chutí říct, že se zdržím komentáře, ale protože to není úplně v mým zvyku, tak samozřejmě ta situace je vždycky taková v klubu a my jsme to zažívali i teď v Opavě. Když se vám prostě nedaří, tak stoupá nervozita. A já si přeju vlastně tohleto vítězství, aby to byl vlastně odrazový můstek pro všechny lidi v Dukle, aby vlastně začali naplňovat to, co jsem tady zažil před těma 4 rokama. To je opravdu jakoby soudržný klub, který společně prohrává a společně vyhrává. To bych si hrozně moc přál. A věřím tomu, že pokud budeme opakovat výkon s takovým nasazením jako dneska, tak i fanoušci nám odpustí porážku. Takže sám jsem na to zvědavý, kam se to bude ubírat. Díky. Někdo další? Tak ještě je pro vás důležité, že ty konkurenti v tabulce nejsou tak daleko, že Olomouci stejně o skóre a Opava. Říkal jsem to klukům v Opavě. Já jsem včera nemohl vidět zápas Opavy, protože jsem byl sledovat Olomouc, ale já vůbec na to takhle nekoukám. Já prostě věřím tomu, že pokud chcete být konkurenceschopný, tak se musíte soustředit na svou hru. A v této chvíli to vlastně byla nejdůležitější věc, kterou jsme společně s klukama z realizáku do hráčů vkládali, že prostě my budeme mít nějakou tvář. Otázka je, kdy to bude, ale jednoznačně jsme nastavili takový mechanismy, aby jsme na ně mohli nabudovávat vlastně tu kvalitu hry, kterou máme jako cíl. Díky. Ano? Když jste říkali, že jste byli sledovat nějaká utkání, byli jste dneska se podíval na Viktorku, jak hraje, že vás tu čeká v poháru? Bohužel jsem na Viktorce nebyl, protože jsem sledoval Dukalskou 18. Takže samozřejmě vím, že máme Viktorku v poháru, ale teď se fakt plně soustředím na to, jakým způsobem vlastně navázat na trenéry mládeži, protože cílem Dukly je jednoznačně pracovat se svýma hráčema. Takže já jsem dneska dal přednost Dukalské 18. A byl tam někdo od vás, ne?
si vaši asistentů nebe? V dnešní době už si samozřejmě tu analýzu jakoby dokážeme udělat, ale až po Olomouci určitě, pokud budeme mít prostor, protože hrajeme v sobotu, nevím kdy Viktorka, tak tam člověka mít budeme. Díky. Máš někdo dotaz? Můžu ještě na toho Jana Ďuricu, jestli na něm je vidět, že je opravdu zkušený a věřný. Janko Ďuric, já jsem mu to říkal vlastně hned na začátku, že tak jak jsem bral Zdenu Pospěcha v Opavě, tak on je pro mě studnice zkušeností a já jsem trenér, který se o takovýchto hráčů chce učit, takže Janko je pro mě partner a jednoznačně on svým charisma a svou profesionalitou prostě je hráč, kterýho se vyplatí následovat. A já to mám v plánu. Doufám, že to pochopí i naši mladí hráči.